pokud to vidíte, tak tam je tak trošku takový zabit. Ježiš, já jsem si to svým bačku až do prdela. Já vím, že vám to přijde vážně creepy, ale že jo, to může být nějaký vožilec, když je Silvestr, že jo. Je Silvestr, tak... Teď tam zase rožnou v okně a nikdo se na nás kouká. Oh my god. Kam tak Já nevím, jestli to... nevím, jestli to vidíte, ale tam je týpeček. Jsem tu viděl někoho s černou kapucí. A tam je ještě týpeček. Tady kousek od nás. Tam ještě byl, pokud... Hele, já to zkusím nějak zpomalit, jestli to půjde na YouTube, že já natáčím přes mobil, já natáčím přes počítač a jsem línej to stříhat, takže to uděláme normálně. Prdele, to světlo je creepy tam, kdyby něco stalo a rozbil se to k nám, vole, já jsem mrtvý, tvej skřípěvání, vole. Lidi, teďka můžete vidět. Je tam, pokud to vidíte, tam je takový trošku takový tečka, takováhle